jednoduché konstrukce pomocí kružítka. Na této stránce máme ještě jeden žlutý rámeček, na kterém máme porovnávání úseček pomocí kružítka. Jdem se podívat na video, protože je to nějaký postup. Porovnávání úseček pomocí kružítka. Máme dvě úsečky AB a CD. Úsečka AB, úsečka CD budeme porovnávat. Zapíchneme kružítko do bodu A a nastavíme na něm délku úsečky AB. Takhle. A dále. Kružítko zapíchneme do bodu C a opíšeme část kružnice tak, abychom protnuli polopřímku CD. Vznikne bod E. Jestliže je bod E uvnitř úsečky CD platí délka úsečky AB je menší než délka úsečky CD úsečka AB je kratší než úsečka CD ale může nastat jestliže bod E mimo úsečku CD platí délka úsečky AB je větší než délka úsečky CD takže vezmeme do kružítka úsečku AB a protneme v bodě E který je až za bodem D. Čili v tomto případě je délka úsečky AB delší než délka úsečky CD. Úsečka AB je delší než CD. No a ještě je jedna možnost. Jestliže je bod E v bodě D, platí úsečka AB je shodná s úsečkou CD. Čili když to přeneseme, tak to bude úplně totožné. Bod E bude totožný s bodem D. Čili v tom případě jsou úsečky stejně dlouhé, to znamená, že jsou schodné. Čili jsme si ukázali, jak můžeme pomocí kružítka porovnat délky dvou úseček.